Mezinárodní lyžařský závod žákovských kategorií má za sebou již 57. ročník. Ski areál Říčky v Orlických horách na své černé sjezdovce uvítal opět po roce mladé lyžaře z různých zemí. První závodní den odstartoval obřím slalomem. Mladší i starší kategorie žáků čekaly dvě jízdy. Síly mezi sebou mohli porovnat závodníci celkem z 16 zemí. Jedna nedorazila, dvě byly další přihlášený, ale odhlásili se těsně před závodem, že to časově nestíhají. Závodníků máme teďka 205, přes 200 jich je tady. Na černé sjezdovce, kde jezdila například i olympijská vítězka Ester Ledecká, nebyly sněhové podmínky pro vlastní závod ideální. Máme trošičku smůlu v tom, že sněhu letos máme až nadbytek. Nejdřív nám zmrznul, takže byl suchý, dneska na to chumelý, takže technická četa má podstatně víc práce než jiný roky. Po prvním kole se ocitl ve vedení Ondřej Kalina, který závodil v kategorii U16. Drať byla rozbitá, ale bylo to hodně pod bránama, ty koryta, a já jsem zvolil teda stopu, že jsem byl nad branou, tudíž jsem se do těch koryt vůbec nedostal a ve výsledku to byla nejrychlejší jízda. Jiným účastníkům se nedařilo dle jejich představ. Úplně spokojený s tím nejsem, udělal jsem tam pár chyb, ale pokusím se v druhé jízdě vylepšit. Teďka druhý kolo se mi zdá ten obřák těžší a jak jsem začínal, tak jsem opačně projela bránu. Vůbec nechápu proč, ale si to tak udělala. Ale jsem z toho ráda a příští rok se mi to povede. O své pocity se s námi podělil i závodník z daleké Austrálie. Jsem spokojený se svým výsledkem v prvním kole. Ve druhém kole už to bylo horší, ale celkově to hodnotím jako úspěch. Vítězi obřího slalomu kategorie U14 se stali zástupci ze Slovenska. Sofia Polak a Josh Barefoot. Zlato si mezi staršími žáky odnesli Rebeka Jančová ze Slovenska a Ondřej Kalina z České republiky. Sobotní slalom zajeli v kategorii U14 nejrychleji Sofia Polak ze Slovenska a Andriy Salenko z Ukrajiny. Kategorii U16 ovládli Rebeka Jančová ze Slovenska a Ivan Micincev z Ruska. Celkové vítězství si obhájila slovenská reprezentace, která si odvezla 6 medailí a 261 bodů. Se 130 body se na druhém místě umístila Česká republika. Třetí místo obsadili Poláci, kteří měli na kontě 117 bodů. Závody takové velikosti by se neobešly bez organizačního výboru a pomocníků. Při vlastním závodě počítejte, že tady je 80-90 lidí, kteří pomáhají na všech možných postech, ať to je na kopci, ať to jsou doprava, stravování a takový ty, co běžně nejsou vidět, ale jsou k tomu potřeba. Organizátorům a samotným závodníkům teď nezbývá nic jiného, než se těšit na 58. ročník.